Nové hřiště mají k dispozici děti, které bydlí v okolí ulice Jana Šoupala. Jde o třetí realizovaný návrh z loňského ročníku participativního rozpočtu Zelená porubě. Do projektu nápad přihlásila jedna ze zdejších maminek, Jana Netočná. S kamerou jsme 7. srpna byli u toho, když jí místostarostka Zuzana Bajkarová a samozřejmě i všem ostatním rodičům a dětem hřiště ve tvaru lodi symbolicky předala. Gratuluju k úspěšnému projektu. Děkuji. Malý dárek od nás a ať se Děkujeme. Vás to hřiště baví, hlavně ano. Malého, že? Líbí se ti to? Co? Co? Líbí se ti to hřiště? Ta co to je, lodička? Lodička. Jo? Jana Netočná chtěla hřiště, které bude prostorem pro fantazii a návrh konzultovala i se svými dětmi. Jsem nadšená, protože to hřiště je barevné a takové si myslím má být, má hned na první pohled zaujmout děti, což si myslím, že se stalo, hned každý kouká a děti tady běží a já jsem moc ráda, že prostě z toho splnilo svoje očekávání a jsme rádi, že ho tady máme. Herní prvek i s novými lavičkami přišel na téměř 154 tisíce korun. Městský obvod k němu ještě v průběhu srpna dodá pískoviště. Je to druhé hřiště, které v poslední době předáváme a je vidět, že prostě místní to láká, protože když se rozhlédneme kolem, tak vlastně vidíme, že ty současné dvory jsou skutečně bez funkce. To, co se dříve zde probíhalo, konalo, lidé tady trávili volný čas, za tím účelem to bylo vytvořené, tak dneska už to tak není. A ona je potřeba tu funkci znovu těm dvorům prostě vrátit a ty lidi zkusit dostat ven, aby skutečně měli důvod se tady zastavit a dělat něco, co je pro ně příjemné. Ze 4 návrhů, které uspěly ve druhém ročníku Zelené porubě, už chybí zrealizovat jen ten poslední, upravit nadzemní část bývalých toalet na hlavní třídě. Zároveň se naplno rozbíhá další ročník participativního rozpočtu. Letos do něj Porubané přihlásili 17 návrhů. Teď je to ve fázi, řekněme, úřadu, kdy úřad a jednotlivé odbory budou procházet návrhy, které přišly, budou kontaktovat jednotlivé navrhovatele, probíhat setkání na místech a vlastně začneme postupně to dostávat do té fáze, přípravné fáze pro hlasování. Vlastně zhruba na podzim bude zahájeno vlastně hlasování toho třetího ročníku.